Motýl, rozhlasové hry. Můj příběh je moc smutný příběh. Jsem dirigent. Jmenuji se Petr Zikmund. Pracuji v ostravské operetě. Operety sice nemám příliš rád, ale už jsem si zvykl. V operetě pracuji už 15 let. Miluji hudbu. Miluji především symfonické koncerty. Bohužel, jak stále intenzivněji a bolestněji chápu, vzájemné to není. Dveře státní filharmonie mi zůstávají stále zavřené. A to dokonce i zdejší ostravské filharmonické dveře. Přesto se snažím nést svůj úděl ostravského operetního dirigenta statečně. Mám hezký soukromý život. Miluji Zdeňku. Zdeňka pracuje ve státní filharmonii Praha, hraje na violu a je překrásná. Všechny ty vtipy o violistech jsou úplný nesmysl. Zdeňka je úžasná a já ji miluji. Jezdím za ní z Ostravy. Je to tak měsíc, co jsem si koupil nového Opla Corsu. Teda nového, prodali mi ho ostravské 3. housle se slevou. Jsem šťastný člověk. Chodíváme spolu se Zdeňkou do státní na Martinů, nebo někdy dokonce na Janáčka. Posloucháme to k tónu a držíme se za ruce. Vášeň hudby Bohuslava Martinů a krása mé violistky Zdeňky mě vždy rozvášní. Většinou se hned po koncertě milujeme v garážích státní filharmonie v mém novém Oplíku. Většinou jen jednou, protože Zdeňka je počestná a vdaná žena a běží vždy potom na poslední metro, aby byla doma včas. Já zatím musím jet na dopolední zkoušku Země úsměvů do Ostravy. A když tak jedu nocí do Ostravy, představuji si, jaké by to bylo, kdybych já byl ten velký dirigent ze státní. Ten největší dirigent ze státní, dokonce šéf dirigent. Představuji si, že dnes v mé jedinečné interpretaci má premiéru Má vlast. Tedy Smetanova Má vlast v mé jedinečné interpretaci. Představuji si, že to je zahajovací koncert Pražského jara, jubilejního ročníku. A že já, Petr Zikmund, diriguji před celou odbornou veřejností a prezidentem a jeho chotí. A jedu Oplíkem nocí a diriguji, až je mi Oplík malý. Někdy si musím otevřít okénko, abych dosáhl i na tympány. A to už slyším, jak doznívají poslední tóny mé vlasti a slyším, jak se rozezněl potlesk a já vstávám a jsem šťastný a všichni jsou šťastní a všichni vstávají a tleskají a skandují moje jméno, které každý z odborné veřejnosti přece zná a jen pan prezident se zeptá. No, Petr Zikmund. Petr Zikmund. A to už ke mně přiběhne Zdeňka a křičí na mě přes ten potlesk, že to bylo úžasné a že běží z posledního stání a že je konečně rozvedená a že manžel z toho všeho zemřel, ale jí to nevadí, protože je tolik šťastná. A můj Oplík míjí Vyškov a já jsem rád. Ráno stojím zase před ostravským operetním orchestrem, který hraje rozhádaným lidem v barevných kostýmech na jevišti, na které řve od přeslazeného kafe tlustá paní s fialovou hlavou a s názorem. Je to operetní režisérka Karla Malá. To je vám strašná pizda. Já mávám do otvoru v ostravském jevišti hůlkou, kde sedí asi polovina orchestru, protože v Havířově je svatba a ve Vítkovicích taky. Mávám a jsem nešťastný. Jsem tak nešťastný, že musím zavřít oči, abych aspoň na chvilku uviděl, jak mi jdou podat ruku první housle před náročným provedením nové skladby Phila Glasse v Osadce. Jsme tam se státní na zájezdu, pod mým vedením. A jak mám zavřené oči, zahlédnu Zdeňku, jak mi posílá polibek od violy. Já se ale neusměju, protože musím být tvrdý. V neděli jedu do Prahy.
Sedíme se Zdeňkou v sále Státní filharmonie, držíme se za ruce a posloucháme hostující Vídeňskou filharmonii. Jak neotřele ty prevíti šikovní rakouští zpracovali Mahlera. Jsme dojati. Dole v garážích mě jen Zdeňka udělá pusou a už utíká na poslední metro. A já zase jedu do Ostravy na dopolední představení Čardášové princezny pro školy a netěším se. A jak se můj oplík blíží k Ostravě, utíká má mysl do snu. Představuji si, jak jsem jako jediný dirigent vybrán, abych dirigoval novou hymnu Evropské unie před všemi prezidenty všech evropských zemí. Představuji si ten obrovský úspěch, který mé zpracování, ba co víc samo autorství, vzbudilo u celé společnosti. Já to úplně vidím, jak ke mně o pauze přichází ředitel Berlínské filharmonie a tajně mi oznamuje, že já, Petr Zikmund, jsem za tuto hymnu nejvážnějším kandidátem na Nobelovu cenu za mír. Ale to už nevolají, abych dokončil druhou polovinu koncertu. Na to si musím otevřít v oplíku obě okénka, ještě že jsou elektronicky ovládaná, a uvolnit pás, abych mohl pojmout celý orchestr. Nasazuji a jedu. Během 18. taktu, v nejobtížnějším místě druhé věty, zrovna v okamžiku, kdy měly nastoupit všechny dechy, jsem měl zatočit doleva. Nezatočil jsem. Náraz. Nepřipoutaný letím předním sklem ven z auta. Tma. Téměř nic se mi zázrakem nestalo. Jen přední sklo auta mě škráblo na obličeji tak nešťastně, že mi strhlo obě oční víčka. Zachránili mě včas. Naštěstí jsem jel zrovna kolem Brna, kde mi šikovní chirurgové udělali krásné plastové protézy. Vlastně, kromě oněch protéz očních víček, jsem vyšel z nehody bez zranění. Štěstí. Nové protézy očních víček skvěle přilnuly a jsou i překvapivě krásné a od původních k nerozeznání. Mají jen drobnou vadu. Při domrknutí hlasitě klapnou. Původně mi tato vada vůbec nevadila. Jsem rád, že žiju, ale časem zjišťuji, že pro moje povolání začínají klapající víčka představovat nepředstavitelnou překážku. Orchestr je vždy celé napojen na dirigenta. To dirigent určuje melodii i rytmus. To dirigent každým pohybem těla mění tok tónu. Na hlasité mrknutí očí, které jsem nedokázal ovládat vůlí, reagoval celý orchestr změnou tempa. Při zkouškách to můžu korigovat, ale během představení se dějí neuvěřitelné věci. Během Čardášové princezny orchestr několikrát už dohrál a přitom zpěváci měli před sebou ještě několik nedospívaných písní. Při zemi úsměvů mi spadlo něco do oka a tak jsem začal mrkat. Přehlušil jsem orchestr a sboristé neslyšeli, kdy mají nastoupit, a tak raději nenastoupili a ve druhém dějství už nepřišli vůbec. Místo sboru přišel ředitel Ostravského divadla a má tvrdý a smutný výraz. Já hudbu miluji a tak to chápu. Musím Ostravskou operetu opustit. Jsem nešťastný. Jedu za Zdeňkou do Prahy. Těším se. Jedu vlakem. Oplík je stále v opravně a já už budu opatrnější. Dnes jdeme do Státní na Dvořákovi slovanské tance. Zdeňka mě chce prý trochu rozveselit. Napsala mi hezkou SMS-ku. Ale už po druhém tanci začíná být orchestr nějaký nervózní. A nejvíce pan dirigent Bělohlávek. V polovině třetího tance zastavuje dirigent orchestr. Kdo to tady pořád klepe? My se nemůžeme soustředit. To je strašný skandál. To se snad ještě nestalo. V publiku ticho, že by bylo slyšet špendlík dopadnout. Ale nejsou to špendlíky. Pro boha, to je klapání protéz mých víček. To je on. Ukazuji na místo, kde svým absolutním sluchem lokalizuji zdroj toho svinstva. Jak ty nesnesitelné zvuky vytváříte, člověče? Pomalu vstávám. Spod umělých víček mi vytékají slzy. A jak se mi umělá víčka navlhčí, doplní klapnutí ještě takovým tvrdým vrznutím. Teď už jsou zvuky opravdu nesnesitelné i pro lajky. Někteří lidé v sále se začnou smát. Pláču tak, že už to víc vrže, než klape.
Nezlobte se, ale budete muset opustit koncertní sál. Takhle bychom opravdu nemohli pokračovat. Kašlání a podobné zvuky mi nevadí, ale to, co vyluzujete vy, to má takovou pravidelnost a takovou kadenci, že to prostě nelze ignorovat. Vstupné vám samozřejmě vrátíme v plné výši. Naschledanou. Naschledanou. A nezlobte se. Jmenuji se Patrik Velek a mám strašné držení těla. Do svých 8 let vyrůstám jako normální chlapec. Chodím do školy, do pionýra, do technického kroužku a na ping-pong. V létě jezdím na tábor a s rodiči pod stan a v zimě na hory a k babičce. Dalo by se říct, že mám šťastné dětství. Jsem ve všem docela průměrný. Průměrně vypadám, průměrně se učím, bydlím s průměrnými rodiči v průměrném bytě a průměrně jím. V ničem nevynikám a v ničem nejsem moc pozadu. Chci se stát svářečem nebo sportovním komentátorem anebo doktorem u rentgenu, to je mi jedno. Líbí se mi Denisa z Béčka, ale ta se líbí všem. Chodím do průměrné 32. základní školy v Brně, na obědy do školní jídelny, na odpoledne do družiny a v pátek mě vyzvedává babička. Vstávám a za příšerného vrzání a klapání mých protézek opouštím sál. Přes slzy vidím rozmazaně, jak se Zdeňka s hraným zájmem začetla do programu, aby bylo každému jasné, že ten akustický mrzák k ní nepatří. Jsem zoufalý. Na Zdeňku nečekám. Jdu domů. A třeba pěšky. Vždyť je to jedno. Nikdo mě nikde nečeká, nikomu chybět nebudu a jdu po dálnici. Třeba mě něco přejede a bude pokoj. Dnes se ve školní jídelně podává béžovka s kolínkama. Béžovka je omáčka neutrální chuti, béžové barvy a v jídelně se podává každé pondělí, úterý, středu a pátek. My, děti, béžovku nemilujeme, ale sneseme ji. Já ji nemiluji průměrně a snesu ji obstojně. Aby jsme si béžovku něčím zpestřili, přidáváme si do ní různé překvapivé věci. Vodovky, 2 křídy, kuličky z počítadla, inkoust i flusanec pučelíka z pátý. Já jsem ještě v béžovce nesnědl nic, ale nechci vypadat jako srabík. Vsadím se. S pučelíkem z pátý i s Denisou, že s ním celou vidličku. Celou hliníkovou vidličku. Je to odvážný nápad a všichni se diví. Já se taky trochu divím, ale sázka je sázka. Nožíkem, co mám od tatínka, nastrouhám hliník do omáčky. Pučelík mi pomáhá a Denisa se dívá. Rozmíchám hliník v kolínkách a v béžovce, posolím a jím. S ním hliník, zapijím ho vlažným čajem. Jsem rád. Jsem hrdina. A není mi ani trochu blbě. Každá generace má svou dětskou chorobu. Naše generace trpěla gigantismem. Gigantismus se projevoval tak, že děti v jedno období začaly nekontrolovaně rychle růst a vyrostli jsme během okamžiku do dospělé výšky. Třeba za půl roku jsme vyrostli o 30 centimetrů. Měli jsme pak měkké kosti a provázely nás časté zlomeniny. Časem jsme se dovyvinuli a vše je v pořádku. Lékaři po letech zjistili, že nejvýraznější vliv na tuto chorobu měla přítomnost hliníku v dětské stravě. Dostávala se do ní především ve školních jídelnách z hliníkových příborů, které poučená generace vyměnila a je po chorobě. Mám těžký záchvat gigantismu. Rostu. Jdu po dálnici. Jdu dlouho. Je ráno.
Vyrostl jsem o 82 centimetrů. Vlastně jsem dosáhl své výšky 188 centimetrů. Není to nějak závratná výška. Jak jsem mohl být takto vysoký šťastný? Ale bohužel, já jsem vyrostl přes noc. Já jsem si prostě nezvykl. Vstávám. Nic nepozoruji. Ono to nebolí. Chci si obout svoje modré bačkorky. Podívám se na zem. A to je závrať. Vy všichni, co jste vyrostli postupně, se svou vlastní výškou problém nemáte. Zvykli jste si na ní. Jak jste postupně rostli, a to i vy, opravdu velmi vysocí lidé. Já ne. Já jsem zažil šok. Omdlel jsem a už jsem si nikdy nezvykl. Od toho okamžiku vždy, když se postavím do vzpřímené pozice a podívám se na zem, dostanu závrať a omdlím hrůzou. Chodím proto ve skrčené pozici, aby výška mých očí byla asi metr nad zemí. Tedy, abych pořád byl velký jako 8letý kluk. Jdu už hodně dlouho. Ušel jsem asi 20 kilometrů. A pořád jdu. Pracuji jako mykolog. V tom jsem dobrý. Vracím se z večerní přednášky o výskytu hřiba kolomazníka na Vysočině. Co tam ten člověk dělá takhle v noci? Zastavuje mi malý polský Fiatek. Co je to? Zastavuju auto. Podivný člověk jde po kraji dálnice. Tady? A v tuto hodinu? Nechcete svést? Uvnitř sedí mladý, docela vysoký muž. Ten je ale strašně zkroucený. Ten má ale příšerné držení těla. Kdo to je? Otevírám mu dveře. Vy jdete pěšky do Brna po dálnici? Ne, do Ostravy. Jo, aha. A nechcete vzít aspoň do Brna? Je to trochu rychlejší. Tak jo, díky. Nastupuji. Jedeme dlouho. Pěkný auto. Přeruším ticho. Maluch. Pěkný maluch. Jmenuji se Karel Janýs a pláču. Víte, pracuji na finančním úřadě Brno Sever ve fyzických osobách pro příjmení začínající SA až SVO. Snažím se být dobrým pracovníkem finančního úřadu. Rád se setkávám s lidmi. A přiznávám se, je mi sympatické, že se mě trochu bojí. Když je mi hodně smutno, vyberu si v kartotéce nějakou složku a tu pak zkoumám tak dlouho, dokud nenajdu důvod, abych se s dotyčným mohl setkat. Pošlu mu doporučený dopis a těším se. Víte, já taková setkání miluji. Představuji si, jak takhle poznám všechny obyvatele Brna, kteří mají příjmení začínající SA až SVO. A budu tak s nimi díky těmto setkáním vlastně v takovém těsném osobním spojení. Víte, je to takový svébytný druh popularity. Vždyť oni mě všichni znají. Já jsem svým způsobem jejich celebrita. A já potřebuji být celebrita. Musím být celebrita. Celebrity nemají problém se seznamováním. Já ano. Nevím, co bych řekl. Proč je ten člověk tak strašně skrčený? Z Prahy. Z Prahy. A co v Praze? Dobrý. Co to tu tak strašně klape? Dobrý. Co je to tady za divný zvuky? Slyšíte to taky? Vždyť to bylo minulý týden v Opavě. Nezastavujte. To není auto. To jsem já. A proč to děláte? Já to nedělám schválně.
A jak to děláte? To jsou moje oční víčka. Já mám protézy a oni takhle klapou. Aha. Víte, ještě jsem nepoznal ženu. Tedy žen jsem poznal mnoho, především s příjmeními SA až SVO. Ale ne jako ženy. Poznal jsem je jako daňové poplatnice. A to je jiné. A já chci tolik poznat ženu. Jsem přece normální mladý muž. Mám normální mladé mužské potřeby. Ukájím si je zatím doma nad takovými časopisy. Ale potom se stydím. Jsem z toho smutný a pláču. Když je mi dlouho smutno, najdu si kartotéku s ženským příjmením začínajícím SA až SVO a s datem narození nad rok 1970. Vezmu její daňové přiznání a hledám. To víte, je to risk, ale zkouším to. Pozvu si ji k sobě do kanceláře. Ona tam tak sedí, celá bezbraná a bojí se. Ale já jsem citlivý a klidný. Vůbec nespěchám. Užívám si toho okouzlujícího setkání. Prohlížím si tu nebohou, vyděšenou dívku centimetr po centimetru a nasávám tu představu. Doma si pak představuju, jak se s touto dívkou miluji nad kartotékami a daňovými přiznáními, co všechno s ní provádím za to, že špatně vyplnila datum na podacím lístku. Udělám se. Netrvá to dlouho. Ale zase se do noci stydím za své představy. A pláču. A to jenom v noci, nebo to máte pořád? Já to mám pořád. V noci je to dobrý, když spím, tak je to zavřený a neklape to. Ale jak ráno otevřu oči, tak to začne. To je zajímavý. A jak se vám to stalo? Autonehoda. To je zajímavý. Aha. To by o vás mohli natočit dokument. O mě už ho točí. Sedíme v autě. Nehezké malé auto. Maluch. Sedíme v maluchu. Vypráví mi o svém utrpení. Chce se mi plakat, ale před cizím, tak strašně skrouceným mužem a v tak malém autě stydím se. Brno. No jo. Zastavuji. Vystupujeme. Skrčím se, zamykám dveře auta. Vidíte, jaký to je? Vstát nemůžu, to bych omdlel, ale invalidní vozík mi nedají. Že prý můžu chodit normálně. Ale co pak je tohle normální chůze? Máte pravdu. Šouráte si jako debil. Uklidňuji ho. Nechtěl byste... Já vás domů odnesu. No, tak je to kousek, ale budu rád. Beru Patrika na ramena a nesu ho k jeho útulnému brněnskému paneláku. Podávám mu své klíče a zavírám oči. Otevírám nejprve vchodové dveře a hned dveře od výtahu. Na podlaze výtahu leží nahý muž. Pláče. Nepracuji v kanceláři na finančním úřadu sám. Naproti mně sedí Blanka. Blanka má na starosti příjmení SVO až ŠRA a je podruhé rozvedená, protože všichni chlapi jsou kreténi. Víte, Blanka mi neimponuje. Nechala se opustit 2 manželi, kráva. A ještě vede takový ty ublížený řeči o chlapech. No, a už mi je zase dlouho smutno. A tak hledám. Našel jsem daňové přiznání slečny Dany Sovové, ročník 1981, která ho má vyplněné jen tak rukou a bez daňového poradce. Tak tam se určitě něco najde. Karle, nechte tu Sovovou. Je to dcera mojí spolužačky ze střední. Koukám náhle na Blanku. Ale já
Vůbec... Proč on si vybírá jenom ty mladý holky? Vždyť já vím, co s ní chcete, Karle. Jak to ví? Co si, Blanko, co si to o mě myslíte? Vždyť to vidím. Zase si ji tady budete prohlížet. A pak doma, co? Nic nevíte. Už zase skoro pláču. Máte to zapotřebí, Karle. Takovej mladej, hezkej. Já vůbec nevím, o čem mluvíte. Jsem zaskočený. Jak to jen může tušit? Karle, zamkněte kancelář. Ale ještě neskončili úřední... Nekecej a zamkni. No, co mám dělat? Zamykám kancelář. Blanka ke mně přiskakuje. Najednou mi stahuje kalhoty. Nebráním se. Klekám si pod stůl. Kleká si pod stůl. A dělá přesně to, co by musela dělat Sovová, kdyby neměla podepsané přiznání. Beru si Karla do pusy. Ta Blanka je moc šikovná dívka. 2 manželství ji asi naučili svoje. Já v ní vidím trestanou daňovou poplatnici Sovovou. Poprvé poznávám ženu. Ten je sladký. A ona pozná mě. A teď taky pozná, jaký to je neplatit daně. Já tě naučím, Sovová. Já, Karel z finančního. Znovu a znovu a znovu. Vládnu jí jako všem těm daňovým poplatníkům. Vy neplatiči daní, jak já vás. Otevírám oči. Vidím vlhké a vděčné oči Blanky, 2krát rozvedené úřednice. To bylo krásný. Otírám si papírovým kapesníkem hlenku. Jak dlouho já jsem to neměla. Oblékám si kalhotky. Ty si roztomilej. Co si něžně šeptá? Pojď ke mně. Pojď. Vidím kancelář, rozházené papíry, rozházené šaty a Blanka. Ta Blanka. Tohle přece nemůže být ono. Tohle přece nemůže být ono. Tohle přece nemůže být ono. Pláču. Bylo to trochu rychlé, ale hezké. Ale proč pláče? Pryč. Musím pryč. Chvíli bojuju s dveřmi a potom prchám z kanceláře. Z úřadu, z města. Co jsem to za člověka? Co já jsem to jenom za člověka? Poprvé to mělo být krásný. Já jsem idiot. Idiot. Deviovaný idiot. Ještě s Blankou. Já jsem idiot. Už to jméno. Blanka. S kým si to dělal poprvé, Karle? S Blankou? S Blankou. Když poprvé, tak jedině s Blankou. Ha, ha, ha. Blanka za nic nemůže. To já jsem idiot. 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 Debil. Karle, ty jsi ale debil, ty debile. Karel je debil. Zatracená představivost. To mám z toho, že zavírám oči. Kdyby mi do toho nelezla ta Sovová, tak jsem mohl být šťastný. Třeba i s Blankou. Sovová. Kdo to vůbec je ta Sovová? Vždyť já ani nevím, jak vypadá. A to mi zničila vztah. Sovová.
Poznám ji. Poznám tu Sovovou. Tu, co mi zničila celý život. Vracím se do kanceláře tajně pozdě večer. Vyhledám složku Sovová Dana, ročník 1981. Čtu adresu. Jmenuji se Aleš. Sleduju ji už několik dní. Vím o ní už téměř všechno. Jak jen se s ní seznámit? Přes finanční úřad to už nejde. S Blankou jsme si sice odpustili, ale o Sovové se v kanceláři bavit to prostě možné není. Zkouší mi několikrát zavolat. Sovová, prosím. Promiňte, to je omyl. Nenajdu odvahu rozvinout rozhovor. Slídím okolo jejího domu. Jsem unavený. Před naším domem už několik dní spí docela sympatický mladý muž. Proč? Haló, pane, vzbuďte se. Není vám nic? Ne, to je dobré. Sklání se nade mnou. Musel jsem usnout na lavičce před domem. Ale vždyť jste úplně prochladlý. To bude v pořádku. Ne, pojďte ke mně. Udělám vám aspoň čaj. Takhle jsem si to nepředstavoval. Já ji jdu strestat a ona mě přitom zachraňuje. Hrůza. Jdu s ní nahoru. Hezký byt. Knihovnička, psací stůl, kostra a nad postelí velký plakát koně. Asi studentka medicíny. Jmenuji se Aleš Kolář. Ještě čaj? Děkuji. Děkuji ano, nebo děkuji ne? Děkuji ano. Dolévá mi čaj. Když jsem byla malá, tak jsem vůbec neděkovala. Vadilo mi, že když jsem řekla děkuju, tak mi přestali nalévat čaj. Usmívám se. Má takové upřímné oči. Jak vás napadlo za mnou přijít? Jmenuji se Aleš Kolář a chtěl bych být vynálezcem. Dívala jsem se na vás tady z okna. Sedíte tam už od rána. Já se tady učím na zkoušku z anatomie. Vždycky po hodině jsem vás kontrolovala, jestli vám něco není. Vypadal jste tak nešťastně. Vsadil jsem se s kamarády, že budu sedět tady před tímhle panelákem, kde nikoho neznám a myslet na některého z nájemníků. Říkal jsem si, že mě určitě do několika dnů osloví. Věřím na přenos myšlenek. Aha. Kluci tvrdili, že je to blbost. Měl jsem myslet na nějakou Danu Sovovou ze 6. Znáte ji? Zkouším využít situace a lžu, jako když tiskne. To jsem přeci já. To je neuvěřitelný. Gratuluju. To jste vyhrál, ne? Je vtipný. Pomůžu mu, aby to měl snazší. Mám moc milý hlas. Nevyhrál. Vždyť jsem usnul. Vůbec jsem na vás nemyslel. Spal jsem. Vzdám se snadno vymyšleného vítězství. Musí ve mně vidět oběť. Jo, to je přesně ono. Co to je? Někdo křičí v bytě pod námi. Toho si nevšímejte, to je šílenec. Nějaký vynálezce. Bydlí pode mnou s maminkou a dělá na sobě i na mamince různý pokusy. Naposledy, když jsem s nima jela ve výtahu, tak měla maminka chlupatý dlaně. Prej po nějaký mastičce, co jí dal. Chudák. Hraju to na soucit. Žádný chudák to není, ani jeden. Jenom řvou. Buď bolestí, nebo nadšením, podle toho, jak se jim daří pokusy. Nedá se u toho učit. Aha, nic nechápu, ale pomalu se k ní nakláním. Nechá se políbit na oční víčko? Líbá mě na víčko. Usmívám se. Líbám ho na nos. Usmívám se
a líbám ji na levé ucho. Usmívám se a líbám ho na pravé ucho. A on se na mě taky usmívá a líbá mě na ústa. Už se neusmívá. Dívá se mi do očí. Líbáme se. Líbáme se. Zkouší mi sundat tričko s černobílým znakem Yin a Yang. To nedělejte. Vždyť se vůbec neznáme. A vzdychnu tak, aby toho rozhodně nenechal. Vám se to nelíbí? Líbí, ale... Tak mi to můžete taky oplácet. Klidně mi to opleťte a taky mi sundejte tričko. Usmívám se a sundávám mu tričko. Sovová se usmívá a najednou tu tak ležíme a milujeme se. Milujeme se. Hodiny a hodiny. Sovová Dana, medička 3. ročníku, o těle evidentně ledacos ví. Zažívám opravdu moc hezké okamžiky. Krása. Jo! To je ono! Udělal se. To je milé. Ale tohle přece není dobré. Vždyť já tady nejsem kvůli rozkoši. Já jsem tady kvůli trestu. Já přece přicházím kvůli spravedlivé věci. Přicházím strestat ženu, která mi zničila celý život. A teď najednou se s ní cítím šťastně. Ne, to ne. Zase jsem selhal. To není ono. Pláču. Vždyť já už zase po orgazmu pláču. Neplačte. Vždyť to bylo hezký. Hladím ho. No právě. Pláču. Karel se rozběhne nahý ke dveřím. Skočím do výtahu, padnu na zem. Pláču. Výtah sjíždí dolů. Dveře od výtahu se otevírají. Ve dveřích stojí 2 muži. Patrik v mém náručí otevírá dveře výtahu. Na dně výtahu leží nahý muž. Co se tady tak válíte, člověče? Pláču. Neplačte, utěšuji ho. Mohu vás postavit, Patriku? Neomdlíte mi tu? Neomdlím. Zavřu oči a neomdlím. Dirigent mě staví na zem. Rychle se skrčím k zemi, abych neomdlel. Proč nemáte šaty? A proč tak pláčete, člověče? Protože jsem idiot. Pláču. Patriku, prosím vás, vezměte tady idiota k sobě a dejte mu nějaké šaty. Určitě. Ale pojďte raději se mnou, Petře. 2 muži nastupují ke mně do výtahu. Jedeme nahoru do 5. patra. Co to tady tak strašně klape? Není s tím výtahem něco? To jsem já, nebojte se. Vy takhle klapete? A proč vy se tak strašně krčíte? Nejste vy nějací divní? Podívejte se, člověk, který leží nahý ve výtahu a brečí, mě nebude klást takovéhle impertinentní otázky. Dál už jedeme mlčky. 5. patro. Vystupujeme. Na chodbě leží mladý muž. Spí. Největším mým vynálezem je několikapatrové, čistě přírodní kluziště. Díky mému celoživotnímu pozorování brněnské přehrady vznikl projekt fenomenální velikosti. Všiml jsem si, že zamrzne-li přehrada, vytvoří se na její hladině silná vrstva ledu. Ale přehrada je řeka a ta stále přitéká. Proto je nutné ji upouštět spodní výpustí pod ledem. Upustím přehradu hluboko pod led. Vznikne tak prostor mezi vrstvou ledu a hladinou přehrady. Tehdy je nutné do ledu vytvořit otvor nebo několik otvorů, aby mráz vnikl pod led. Hladina přehrady, která se nyní nachází cirka 3 metry pod hladinou ledu,
znovu zamrzne. Tak vznikne první patro. Tento úkon musíme několikrát opakovat. Kolik úkonů, tolik pater. Vznikne tak několikapatrové ekologické přírodní kluziště. Nabídl jsem tento objev několika přehradám jako zimní doplňkovou činnost. Nikdo se mi neozval. Mým posledním objevem je penalta v boxu. Prosazuji ji do pravidel tohoto sportu. Marně. Penalta spočívá v tom, že faulující boxer musí připažit a na písknutí rozhodčího obdrží penaltu. Abych měl jasnou verifikaci, pomáhá mi matka. Vzala mě na chodbu, abych nezašpinil domácnost. Připažím. Matka stojí proti mně v boxerských rukavicích, které jsem kvůli vynálezu koupil. Komické. Je tak soustředěná. A náhle tma. Budí mě 3 podivní muži. Funguje to. Ale já už nemůžu. Co to říkáte? Co to tady vyvádíte? Matka mě dala penaltu. Funguje to. I box může mít svoji penaltu. Už to nedělejte. Ublížíte si. A co tak pozdě, Aleši? Co pak se vám stalo? Dokázal jsem to, podívejte. Ukazuji jim svou rozbitou hubu. Ta penalta. To je úžasné, Aleši. To jste výjimečný člověk. Mohli by o vás natočit dokument. O mě už ho točí. Patrik má pravdu. Člověk se musí dívat na věci z té pozitivní stránky. Mně klapou oční víčka, vyhodili mě kvůli tomu z orchestru, chtěl jsem jít pěšky do Ostravy, abych zahynul na dálnici a vidíte, taky žiju. A proč vy jste takový nahý? Já jsem byl u slečny Sovové o patro výš a utekl jsem. A proč? Vždyť slečna Sovová je taková milá. Víte, já se tak stydím, ale já přitom vždycky pláču. Já se tak strašně stydím, já tak pláču. Já se tak strašně stydím, já tak blbě pláču. Chudák. Pojďte ke mně. Dám vám něco na sebe a potom někdo z nás dojde ke slečně Sovové pro vaše věci. Vcházíme do Patrikova bytu. Dáte si něco? Čaj, kafe? Já bych prosil kousek ledu. Bolí mě ta tvář. Jo, hned. Sedíme, mlčíme. Začíná mi být trochu zima. Klepání na dveře. Kdo to teď může být? Jsou 4 hodiny ráno. Jdu otevřít. Kdyby to byla slečna Sovová, tak tady nejsem. A kdyby to byla moje matka, tak já taky ne. A mně je to úplně jedno. Otevírám dveře. Ve dveřích stojí 4 srnky. Stojí a mile se usmívají. Co tu má být? My jsme srnky. No, srnky. A přišli jsme sem za vámi. Tak. 4 srnky vcházejí do mého bytu. Poslední zavírá dveře. Do pokoje přicházejí 4 srnky. Usadili se. Mile se usmívají. Co je to? Já vůbec nic nechápu. To je nějaký humor. Smějeme se snad. Co? Smějeme. Nesmějeme. Ne. No tak to humor není. Ne. Humor se pozná tak, že se tomu aspoň někdo směje. Aspoň někdo. Tady se nesměje nikdo. Ne, nikdo. Omlouvám se, já nechtěl jsem vás urazit. Dělám zrovna čaj. Nedáte si něco? My se neurážíme. My jsme srnky. Tak, srnky. A čaj si dáme. Jo, dáme. Jdu připravit čaj. Co mám dělat? Sedíme mlčky. Házíme po sobě nesmělé pohledy. Omlouvám se. Můžu se zeptat, proč jste sem přišli? No jasně. Jistě, že můžete, Karle. Přišli jsme sem za vámi. Ale počkáme na Patrika s čajem. Aby o něco nepřišel,
Tak, nepřišel. Chápu. To je milé klapání. To jsou vaše víčka, vidíte, Petře. Ano. Přikivuji. Můžete být na své klapání pyšný, Petře. Zní opravdu krásně. Krásně. Nikdy jsme neslyšeli tak okouzlující hudbu, jakou vydávají vaše oční víčka. Nádhera. Vy jste dirigent, že? Propuštěný dirigent. Nebojte se, Petře. Vaše klapání z vás udělalo chudáka. To je pravda. A vaše klapání z vás udělá nového člověka. Opravdového umělce. Uvidíte. No ano. Tak, tady je ten čaj. Neměl jsem 8 stejných hrnečků, tak se nezlobte. My se nezlobíme. My jsme srnky. No, srnky. Sedáme si a bereme hrnky. Velice obratně. Mezi kopítka. Pozor, je to horký. Usmíváme se. Jakože nám to nevadí. Nevadí. To je houbový čaj? Ne, mátový. Ale jestli chcete, můžu vám do něj svařit nějaké nasušené houby. To není třeba. Ne, to vůbec ne. I mátový čaj je vynikající. Tak, vynikající. Já nechci tlačit, ale už byste nám mohli říct, proč jste za námi přišli. Ale jistě, že řekneme. Jistě. My jsme kouzelné srnky. Kouzelné. Přišli jsme sem za vámi, protože se nám zželelo vašich osudů. Ach jo, jste takový smutní. Prostě takový nešťastní blbci, že jsme se rozhodli vám každému splnit jedno přání. Ano, přání. Každá srnka jedno přání. Tak to je. Víc nám nepovolili. Bohužel nepovolili. Co by si přál ty, Petře? Já jsem tvoje srnka Šárka a splním ti jakékoliv přání. To je asi nějaká legrace, ne? My už jsme tady jednou vysvětlovali. No, vysvětlovali. Co to je humor? Vy jste, Petře, inteligentní člověk. Vám by to jednou mělo stačit. No, to by mělo. Já nevím, co bych si měl přát. Všechno to jde tak rychle. Ještě minulý týden jsem byl celkem spokojeným členem orchestru Národního divadla v Ostravě a teď mi kdesi v Brně v paneláku nabízí srnka Šárka, že mi splní jakékoliv přání. To jsou na mě nějak moc rychlé změny, to já nemůžu. Ale co nemůžu? Já to vím, co chci. Já chci dirigovat. Chci být slavný dirigent. Chci dirigovat v Japonsku. A... Ten muž zmizel. A jedna srnka. Kde jsou? No v Japonsku. No, v Japonsku. Kde by byli? Že jo? Ono to funguje. To je krásné. To je úžasné. To je neuvěřitelné. To je dojemné. Už zase pláču. Neplač zase, Karle. Já jsem tvoje srnka Magda a splním ti jakékoliv přání. No, tak. Já nevím, co bych chtěl. Já to nevím. Já bych chtěl přestat brečet, abych mohl... Ale... Nepláču. A srnka je pryč. Já jsem debil. Pane Bože, já jsem takovej debil. Děkuju za všechno. Já si půjdu k Sovové pro věci. Bože, já jsem idiot. Chudák. Nebojte se o něj. Nebojte. Patriku, i on bude spokojen. Tak, Aleši, teď je řada na tobě. Já jsem tvoje srnka Gábina a já ti teď splním jakékoliv přání. Já nevím, já velice děkuji, ale já opravdu nevím. Kdybyste mě zabili, vážené srnky, tak já vám to... Ale tím oknem. Chodník pode mnou se blíží tak rychle. Myslím, že Aleš je teď opravdu šťastný. Tak, Patriku, teď je řada na tobě. Já jsem srnka Soňa
a já ti teď splním jakékoliv přání. Co jste zač? Co jste zač, vy srnky? Vy jste svině. Vy nejste žádný srnky, vy jste svině. Svině převlečený za srnky. Usmívá se tak mile, jak to jen srnky dovedou. Nejsme zlé. Jen musíme splnit první přání, které vyslovíš. Ale většinou to bývá opravdu to nejniternější. Já bych tě nejradši. A beru do dlaní hlavu srnky, že jí... Ale v Soniných očích je tolik něj, tolik lásky, co jen oko srnky dokáže pojmout. Jak je krásná. Hladím srnku po tlamě. Miluju ji. Víš, Soňo, já už vím, co bych si přál, ale nevím, jestli ty mi to budeš moct splnit. Jak to myslíš? Já bych si přál, abys tady se mnou zůstala. Miluji tě. To si mne opravdu zaskočil, Patriku. Vstává, jde k posteli. Uléhá svůdně na bok. Pojď sem ke mně. Fascinovaně se k ní blížím. V podřepu. Jsi krásný. Ty jsi krásná. Líbá mě. Miluju tě, Soňo. I já tě miluju, Patriku. A teď učiním šťastným tebe.